Krásný den, je 16. srpna 2020 a já jsem vám sliboval, že vám ukážu, natočím video a že si můžete objednat roubovaný rajčata. A tak už to máme všechno připravené. Tady to je rajče Favorita. A vy si ho můžete objednat vždycky pod určitým číslem. Budete objednávat mailem. Takže rajče Favorita P12A. P12A. To je Favorita. Pak je rajče Klasika, takový ty, tady ty kulatý, jak to vidíte. Zase roubovaný. Sportivo. A to je P12H. Rajče Gourmandia. To je něco bíčí srdce. To je P12H. Je P12M. Tomberry. To je rajče. To bude veliká poptávka. To je tady to drobný. Já ještě je budu ukazovat. Je fantastický, chuťově úplně super. To je rajče takový perlový. Takže P12M. P12N je žlutý. Tak a teďka jsou okurky. Okurky, to jsou ty mini, takový ty mini star. A ty jsou P13D. P13D. Pak je Dominika. To je Klasika, to jsou ty šparglovky, ty dlouhé okurky a P13H. Tak, to je od firmy Volmery. A teď budou další roubované rajčata. A to jsou rajčata, které přijdou z Izraele. A tady je Kuky. To je takový to rajče, já je tady někde mám taky, ale to je takový žíhaný rajče, je pevný, je tuhý. P12F. Pak je soudkové rajče Trýly. P12E. No, pak jsou okurky salátové. P13H. Paprika. Silnostěná. P4A. P4A, tady je paprika taky jako silnější, ale je dlouhá, P4C. Cuketa, vodní meloun, P12D, no a poslední je lilek, P14A. P14A. Pak ještě budu mít rajčata neroubovaný A1 a A2. Tady ty se mě letos velice osvědčily a to jsou rajčata neroubovaný a ty se budou prodávat pouze ve firmě. Ty na dobírku posílat nebudu. Tak, já myslím, že to bude takový dost zřetelný a že jsem vám to celkem dobře vysvětlil, že to bude vidět i dobře na počítači. No, takže tady jsou roubované rajčata z Izraele. A tady už mě přišel katalog. Katalog od firmy Volmery pro rok 2021. Tak to je všechno. A já si myslím, že Favorita. Víte se, to tady je plodu, ale ono to doufám, že to všechno dozraje. Favorita a pak bude Tomberry, žlutý a červený. Tak to je všechno a můžete objednávat mail, hlavně mailem. A hlavně dodržet tady ty kódy, ty čísla, jak jsem vám říkal, protože nemůžete psát, jak se to rajče jmenuje, jak se jmenuje lílek. My to potřebujeme mít co nejjednodušší. U počítače. Tak to je všechno
A já se těším, že už budete objednávat, protože já v září, první týden v září, už budu objednávat roubované věci, a to závazně. A vy, kteří si to objednáte, tak to budete mít na tutovku. Musíte tam mít celou adresu, musí tam být telefonní číslo. Na to hlavně nezapomeňte. Telefonní číslo a adresa celá, přesná, přesně jméno, tak aby vám to potom došlo v pořádku, protože já ty rajčata roubované budu posílat samostatně. To znamená, rajčata mě přijdou, já je napěstuju asi do 15 cm a budu balit a budu posílat. Takže zabalím rajčata a pošlu. Takže neobjednávejte dvě nebo tři, musíte si jich objednat třeba 10, aby se vám to vyplatilo. No a já se ještě o tom zmíním. Tak to je všechno a já se těším, že budete objednávat a příští rok přijedete nebo vám to pošlem na dobírku. Tak v Boskovicích někdy. Naschledanou.